Právě jsme v růžové zahradě Konopišského zámku. Já si pamatuju od před 13 lety, když jsem sem začala jezdit s kočárkem se svým malým synem, protože jsem matka. A hrozně jsme si to tady užívali. Každý rok jsme tady byli několikrát, běhal tady po trávníku a hrozně rychle to uteklo. Je mu v současné době 13 a já dostala strach, jestli mi tady zůstane, jestli nebude chtít utéct z té situace, která po těch 20 letech se tady vyvinula. Protože když jsme v 89. stávkovali, tak jsme si rozhodně nemysleli, že to takhle dopadne. Proto jsem se rozhodla, že to změním a kandiduji za vás do parlamentu České republiky za politické hnutí ANO 2011. Budu ráda, pokud dáte šanci našim dětem a podpoříte je a pomůžete nám nastartovat změnu, abychom jim zajistili život ve společnosti, která ocení úspěch a podporuje pracovité. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? ANO bude líp.cz